V centru tradiční lidové kultury Muzea Vysočiny Třebíč právě probíhá řemeslnický jarmark. Představí se zde nejen řemeslníci z Vysočiny, ale také z jižních Čech nebo horního a dolního Rakouska. Mnozí poprvé tady uvidí dráteníka nebo hrnčíře, košíkáře, kováře, ale také třeba perníkáře či tkalce. Nebo jak se malují kraslice, provádí modrotisk, nebo jak se peče kváskový chléb. Řemeslníci z kraje Vysočina a jižních Čech. V prostorách Centra tradiční lidové kultury v Třebíči si můžete prohlédnout výstavu Lidové zvyky na Vysočině a mnohé další nehmotné statky kraje Vysočina. Tady v Třebíči před námi působil soubor Třebíča. Kraj má taky chudý kraj, ale nám se líbí, je nám nejdražší. Roste a mi dává, roste a mi dává, žije ta louka v Šimronce.